Akce Noc venku na Vsetínském zámku věnovaná problematice bezdomovectví přilákala na 140 hostů. Součástí večera byly různé hudební a divadelní vystoupení, beseda k tématu a projekce filmu ve stanu. O teplou polévku pro účastníky se postarala armáda. Přespat pod čirým nebem přišlo 5 lidí. Oslavy Vánoc zahájí ve Valašském Meziříčí v pátek 1. prosince tradiční mikulášský jarmark, otevření kluziště na náměstí, rozsvícení vánočního stromu a příchod mikulášské a čertovské družiny. Hlavní program začíná ve 16:45. Zahraje skupina Medicimbal. Vsetínská školka na Kopečku se může chlubit titulem Nejškolka České republiky. V konkurenci 82 předškolních zařízení zvítězila díky svým aktivitám v oblasti přípravy dětí na čtení a zabodovala i programem pro rodiče s dětmi. Ředitelce školky Heleně Matoškové a jejímu týmu poděkovalo vedení města.